Strana 50, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Většina restaurací připravuje na oběd takzvané polední menu. Jsou to jídla za zvýhodněnou cenu. V restauraci Chutná bašta připravují od pondělí do pátku tři druhy obědového menu. V diagramu jsou uvedeny počty prodaných jídel za jednotlivé dny. Tak to si budu muset asi nejdříve ten diagram pořádně prohlédnout. Tak tady vidím nějakou nápovědu. Polední menu 1, klasické, to jsou modré sloupce, on je to vlastně sloupcový graf. Takže tyhle ty sloupce nám říkají počty prodaných jídel, toho menu 1, klasické, polední menu dvě dietní, tak to jsou ta, ty růžové sloupce, uhum. a polední menu tři vegetariánské, dobrá restaurace, takže to jsou ty žluté, žluté sloupce. Dobře, tak to já už bych se docela, jo a ještě tadyhle, tady je pondělí, to znamená, že v pondělí, pro pondělí platí tohle celý, pro úterý takhle. Tak jo, tak se pustíme do těch úloh. Kolik klasických jídel menu 1 se prodalo od pondělí do pátku? Polední menu 1, takže to jsou modré sloupce, takže bych sčítal tohle, tenhle počet, tenhle počet za středu, ve čtvrtek za pátek, no a teď vám dám trošku prostoru, to jsem vám napověděl, takže to spočítejte, sečtěte. No a dojdeme k výsledku. Takže na chvíli přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Máte? Tak se podíváme na to řešení. Od pondělí do pátku se prodalo 225 klasických jídel. Sečetli jste to bezvadný. Tak já si tyhle ty malůvky teďka Smažu a pustíme se do B. Který den se prodalo celkově nejvíce jídel? Kolik jídel to bylo? No, tak pokud na to koukáte ve třídě, no, tak se můžete rozdělit. Někdo takhle vypočítá pondělí, někdo takhle sečte jídla v úterý, někdo ve středu, někdo ve čtvrtek a někdo v pátek. No, a pokud se na to díváte doma sami, tak bych tolik nespěchal, protože tady máme ten diagram a on nám může trošku pomoci, protože určitě nebudu počítat pátek. Vidíte, jak jich tam je málo? Potom nebudu počítat středu. Tady jich je taky málo. No, a tady už si nejsem tolik jistý. Ještě mě přijde úterý že bych nemusel počítat, ale zkusil bych pondělí a čtvrtek. Tak to nechám na vás. Sečtěte jídla v pondělí a ve čtvrtek a já si myslím, že se dostaneme po této úvaze k tomu, kterých jídel bylo nejvíce prodáno v tom týdnu, v daném dnu. Tak, přerušte video a počítejte pondělí, čtvrtek a kdo si není jistý, tak ještě úterý. Tak na co jste přišli? Podíváme se, že to byl ten čtvrtek, vidíte. 123 jídel, sečetli jste, bezvadný. Tak jdeme, máme hotové B, -čko. jdeme na C, -čko. takže zase tohleto vymažeme a čteme C. Kolik obi, okolik obědů méně než v pondělí se prodalo v pátek. Takže pondělí jste už počítali, to máte vypočítané, no a ještě si sečtete pátek, no a vzájemně to porovnáte. Čili jasně vidět, že v pondělí víc, takže pondělí minus pátek a máte výsledek. Takže zase přerušte video, vypočítejte a podíváme se za chvíli na řešení. Tak, jak to bylo? V pondělí 121, minus 59 pátek, takže ten rozdíl mezi nimi bylo 62 obědů bezvadný, takže máme C a pustíme se do D. Tohle si vymažu, kdybych kdo toho chtěl zase kreslit? Který den byl největší rozdíl mezi prodejem klasických a dietních jídel. Takže pozor, klasické to je modré, dietní to jsou ty růžové. Takže rozdíl rozdíl mezi těmihle dvěma. Tak, tady je dokonce víc dietních, hm. takhle a tohleto. Tak, a máme zase dvě možnosti. Buď to budeme odčítat všechno, anebo využijeme výhod diagramu. Tak, tady ten rozdíl, to je vlastně tohleto. Jo, a vidíte, a to už mě něco napovídá. Takže tady je malý, nepočítám. Tohle je taky malý, tohle je taky. No, oproti čtvrtku je všechno je menší, tahle vzdálenost. Takže počítejte jenom 59 minus 29, to je 30. Na tom vás nemusím nechávat přerušovat video, takže se na to podíváme. Ano, je to 30 ve čtvrtek. Takže podívejte se, pokud se dobře vyznáte v diagramu a dokážete ty informace odečítat z diagramu, tak vám to může hodně ulehčit práci.